Čínská medicína je podvod. Je to zneužívání naivity a zoufalé situace některých lidí. Nezakládá se na žádných vědeckých výzkumech. Jak často slyším od klientů, že kvůli takovým věcem někdo zrazuje od takového přístupu. Jak často slyšíme ve zprávách, že se používají nějaké přípravky ze zvířat nebo z neověřených látek. Jak nevíte, co takové preparáty obsahují a co tomu všechno může způsobit. Jak to tady je? Vítám vás u nového videa, kde vám chci ukázat, jaké jsou hlavní rozdíly mezi klinickou medicínou a tradiční čínskou medicínou. Nechci tu rozvíjet nějaké konspirační teorie, ale co když se jenom nehodí, aby se někomu pomohlo třeba jiným způsobem? Jak chci vysvětlit, že denně pomohu tolika lidem a nejenom já, to jsou tisíce takových, jako jsem já. A stále proti tomu někdo brojí. Je až zarážející, kolik má odpůrců, ale na obou stranách. Odpůrci tady té tradiční čínské medicíny jsou vždy jenom do té chvíle, než zjistí, že jim klinická medicína neumí pomoci. A nebo že nemůže najít důvod, proč mají určité problémy. Tak stejně odpůrci klinické medicíny jsou jenom do té doby, než zjistí, že potřebují nějakou akutní péči, než se něco stane. Proč to tak je? Proč to nepřeskočíme a nevyužíváme výhod všech možných způsobů, které dneska máme k dispozici? Přitom by měl být hlavní zájem, aby jsme uzdravili toho člověka. Je smutné, jak je ve všem dnešní společnost rozdělená. A stačilo by jenom připustit, že ne vždy to, co denně slyšíme nebo zažíváme, musí být tak, jak je to prezentováno. Jak se říká, pravda není vždycky jenom jedna. Řekněme si, co vlastně porovnáváme. Klinická medicína vychází z nějakých vědeckých závěrů. Jak by měly určité pochody v těle vypadat, jaké by měly mít parametry. A o to se ta klinika vždy snaží. Když se nevlezete do té patřičné kolonky, no tak tu máme nějaký preparát, který se vám to snaží uspůsobit tak, aby ty parametry nebo ty pochody v tom těle vyhovovaly. Je to takový kompenzační preparát. Máte málo hormonů? No tak je trochu zlepšíme. Máte vysoký tlak? No tak ho upravíme. To je vlastně skvělé, proč proti tomu něco říkat, proč proti tomu něco namítat. Za to můžeme být všichni rádi, že takové možnosti máme. Ale problém nastává v ten moment, kdy si uvědomíte, že když ten lék vysadíte, no tak ten problém je zpátky. No co z toho plyne? No to, že ten lék jenom upravuje nějaký následek. Ale neřečí ten důvod, tu příčinu. Proč se to děje? A ta chyba při užívání toho léku, byť to vypadá, že je to všechno v pořádku, tak tam stále přetrvává. Jenom nějaký kompenzační preparát, nějaký chemický preparát vyrovnává tu patřičnou funkci. Třeba snižuje ten krevní tlak. Tady je třeba jeden z velkých rozdílů oproti klinické medicíně. Nemáme žádné preparáty, které by snižovaly tlak nebo zvyšovaly hodnotu nějaké hormonální úrovně. Ale snažíme se pomoci tomu tělu tak, aby začalo lépe fungovat a takových kompenzačních preparátů nebylo potřeba. Dalším rozdílem, který třeba vidíme u chronických zánětů, je takový, že v klinické medicíně se snaží ty záněty potlačovat, aby se nerozvíjely. To má samozřejmě svou logiku a je to velice lehce obhajitelné. Ale my se snažíme zase působit na to tělo tak, aby se ta funkce natolik vyrovnala a ten zánět se tam nedržel a nebylo opět těch léků potřeba. Takže opět by byla dobrá ta kombinace. Používat léky na potlačení zánětu, dokud se problém nevyřeší. Další rozdíl je, že v klinické medicíně se používají nějaká chemická léčiva, kdežto my používáme přírodní preparáty. A
tady je to nejvíc asi úsměvné, protože bát se něčeho, co je empiricky vyzkoušeno stovky nebo tisíce let, je kolikrát až úsměvné. Já bych se kolikrát spíš bál těch nových různých nevyzkoušených léků, kdy nevíte, co se za pár let ukáže za problém po jejich užívání, jako už několikrát v historii to bylo. Je potřeba si uvědomit, že ty chemické léky, nebo ty léky od toho vašeho lékaře, urovnávají ty pochody, ale když to vysadíte, problém se vrátí. Takže příčina není odstraněna. A tady vlastně tím se mnoho lidí uspokojí, že podle všech výsledků to vypadá, že to všechno v pořádku, vezmu si nějaký prášek a je po problému. A jedno, jestli jsou to bolesti hlavy, anebo ten zvýšený krevní tlak. Ideální by byl problém vždy to užívat jenom po dobu, než se ten problém vyřeší. Tady by byla ta spolupráce opět velice prospěšná. Když to porovnáte, jak se k tomu problému přistupuje, tak je to vždy tak, že v klinické medicíně se snaží vykompenzovat nějaké následky problému, když to my se snažíme vyřešit příčiny. A v tom bývá někdy ten problém, protože to není hned. Tu příčinu můžete léčit velmi dlouhou dobu. Když to ten chemický preparát funguje často hned, ale zase jenom po určitou krátkou dobu. Takže kdyby se používaly chemické léčiva nebo přístup klinické medicíny pro ty akutní stavy a ty chronické by se snažilo podporovat tady tím přístupem tady té celostní medicíny, no tak ta kombinace by byla úplně skvělá. Hlavně je potřeba si uvědomit, že celostní přístup znamená nevytrhávat věci z kontextu. A je důležité vždy hledat ty souvislosti. Tady je taky jeden z rozdílů, že když vás bude bolet hlava třeba na čele, tak vám ten lékař udělá všechny možné vyšetření té hlavy nebo těch dutin, čím by to mohlo být. Kdežto tady v tom celostním přístupu se třeba ví, že taková bolest hlavy na čele vždy souvisí nějak s břichem. A tady je taky ten rozdíl. A velice zarážící pro spoustu lidí, kteří s tím nemají zkušenosti. Přijdou z bolesti hlavy a jim začnou léčit břicho. Tak po prvotní nedůvěře se brzo zjistí, že je to ta cesta tím správným směrem. Proto je takový velký rozdíl v tom způsobu vyšetření a každý má vždy své opodstatnění a já bych nezatracoval žádný způsob. Je dobré vždy vyloučit, že v té hlavě nic není. A o to je vždy jasnější, proč je potřeba na to přistoupit tímhle způsobem. Tam je ten problém v tom, že to tam může být mnoho let, a pak to nejde vyřešit hned nebo za týden. Ale může to trvat různou dobu, než se ten problém v tom břichu napraví. Vždy velmi taky záleží na přístupu toho člověka, protože konkrétně pokud je to s břichem, je tam vždy nějaká souvislost s jídlem a je potřeba prostě začít dodržovat určité doporučení. Je mnoho věcí, které by se dalo poukázat, jaké jsou rozdílné oproti klinické medicíně. Ale mnohem důležitější by bylo se vždy zamyslet, že nic není jenom tak, vždy nám tělo ukazuje, že je nějaký problém. A po mé více jak 20leté zkušenosti vidím, že jsou jasné souvislosti mezi určitými věci. Třeba konkrétně, když vás bude bolet ta hlava na tom čele, tak je to prostě s tím břichem. A proto jsem sepsal i tu mou knihu, kde se snažím poukazovat na tady ty souvislosti, aby se každý v tom našel a uvědomil si, kde vlastně může být ten schovaný problém
a že se třeba se svými zdravotními problémy potýká úplně zbytečně. Já vám přeji, abyste všichni si našli ten svůj způsob a zařadili do svého života trochu více tolerance a připustit, že věci nemusí být vždy tak, jenom jak je máme naučené, nebo tak, jak se určitým způsobem k ním přistupuje, ale že to může být trochu i jinak. Je dobré se poučit z naší minulosti a najít ten nejlepší přístup, aby nám bylo dobře. A o to přece jde. Mějte se hezky a těším se u dalšího videa.